Můžu to přeložit. Přelož mě to. Želva zajíc. A teď tady. Tak to má být. A klučky jsou tu? Jeden. No tato to. Zbýnku. Jestli je to Euro 5. Zbýnku, co je toto? Přisávání za to. Je to takové chabé. Ne jak Belarus, je? No, to je ručoplín toto určitě. A i ty kloubky jsou tady z druhé strany takové. Ale rádio to má... Ale má to klimu, má to, má to klimatizaci. To je hlavní. Ale tady se dostaneš. Kabina je konstruovaná přímo pro atomový útok. Vyfotíme se spolu. Pojď, šup. No. Thank you.
šáre ještě plázně. Takže nebezpečí průrazu šary hrozí veliký. A to, co bereme, to, tam něco je. Zase má to centrální, máte vidět.